Takže zdravím všechny a vítejte u dalšího dílu Game Dev Tycoon. Já tak miluju tady tuhle hru, ale je tady ještě spoustu věcí, které musíme zvládnout, aby jsme mohli být konečně na tom vrcholova týmu. Já nevím, proč tady tohle říkám, jdeme každopádně do hry. Musíme rovnou tady něco nového vytvořit, já nevím, chce to něco fresh, že lidi takhle. Ne takhle na rozjezd, musím vám ukázat, že já se tady nesedu s ničím, jo. Já jdu přímo do akce, já jdu po těch mainstreamovek a já nevím, co tady z tohohle může být mainstreamovka. Já mám pocit, že bych asi měl udělat další letecký simulátor, tentokrát to udělám samozřejmě na PCčku a mimochodem máme svůj vlastní engine, který se jmenuje Plugin a tohle je, letíme s Baxem 3. Dvojku nebudeme dávat, jo, oni lidi potom se zaseknou, že dvojka nebyla, byla jenom jednička, teďka bude trojka, prostě jsme dopřeskočili, protože jsme lepší, protože prostě jsme inovativní, jo, vymýšlíme, my jsme prostě krok napřed, nad ostatními. No i tomu přeskakujeme čísla. Test teďka právě oznámil nový blablabla, to mě vůbec nezajímá, protože já stejně tak pod jejich konzoli nepůjdu, protože to je na hovno. Simulátor, co by měl mít simulátor? Já mám pocit, že by mohl mít teoreticky prostý příběh. Prostý příběh u simulátoru, hele, tak proč ne, možná to něco přijá, možná tam bude mít něco lepšího, ale rozhodně myslím, že engine je důležitý, hratnost důležitý. Samozřejmě příběh a úkoly nepotřebujeme, protože zakrát to letecký simulátor, ale bonus, samozřejmě si tam připlatím, možná to bude nějaký malý příběh, já nevím. Ztroskotali jsme z letadla a musíme s leteckým simulátorem se dostat zpátky. Já vůbec nevím, sakra, jaký příběh můžeš dělat leteckým simulátoru. Žádnej. Dialogy tam tím pádem taky asi nejsou až tak důležitý. Umělá inteligence, podle mě design úrovní je nejdůležitější umělá inteligence. Abych tady to ale takhle nechal. Mě tady tohle celkem vyhovuje. A doufám, že to tady vyhovuje i našemu Asiatovi, protože zatím se mu až tak moc nedaří. Mnoho lidí byste říkali, že jsem vybral ženskou, ale to není pravda, vy tomu nerozumíte. To není ženská. To je alfa samec, akorát je to prostě zkrátka. Zvuk by měl být na dvojce a design by měl být asi. Nevím, asi takhle. Je to tak? Asi jo, že? Kde prostě je to alfa samec, kámo? Já nevím, co na tom řešíte mimochodem, jo? Varování, okej, dobře. Jak to? Jak to, že máme minus 7k? Okej, už do toho nebudeme dávat absolutně žádný peníze, protože my to jsme tady jenom trachovali, nechci zkrachovat hned takhle na začátku, jo? To vám říkám teďka na rovinu. Já nechápu ani kam na všechny ty peníze jsme zde, a jo, už vím, my jsme vlastně dělali vlastní engine a máme už minus 15 000. Já mám pocit, že je na čase, aby jsme tady tuhle hru vydali, jestli my nechceme teďka právě tady krachnout. Takže jdeme do toho. Nádhera, máme další levely. Nový výzkum, dispozici, tutoriály ve hře a monozvuk tutoriály ve hře, kámo, to se na tohle se nehraje, okej. Recenze, zabavda, máme to, jsme za bodykem, okej, už jim vůbec nic, počkej, tam, tam. Jo, mám devítku. Oni mi dali devítku, lidi. Oh, můj bože, teďka to ego úplně prolívá se přes mě, já to nech, ty vole, devítka, kámo. Já jsem to věděl, já jsem to věděl, že tohle bude úspěch, jo. Rozhodně jsem o tom nepochyboval, že tahle hra nebude dobrá. Oh, pořádný devátý. Průmyslové hlášení nedávné studie naznačující, že rostoucí rozmanitost herních konzolí vytváří na trhu místo pro více specifické hry. OK, dobře. Jo, jasný, aby jsme mohli. Ne, to nebudeme teďka dělat. Já chci mít obecní hry takhle na začátek, upřímně. Potom, když tak tam je nějaký kid hry, nějaký 18 plus hry. Teďka ale musíme se držet tady ty naše vidělky, protože dámy a pánové, jsme vyhráli 100 000. Těžký udřinou jsme tady sakra. Získali, jaký vyhráli. Novinky, Baxter, že jsme mezinárodní vývojáři docela nový. OK, dobře. Takže už o nás kecají všude, jsem populární, jsem v televizi, mami! Přičkali jste mě hrdá? Ne, okej, to nevadí. Dobrá, tak tady se tím vyložíme nějakou zprávu a získáme tímhle samozřejmě bodíky do výzkumu, což je skvělý, protože bodíky do výzkumu potřebujeme. Položka, engine je zřejmě hodně důležitá u téhle hry. No shit, Sherlock, kámo, to jsem rozhodně tam celou dobu nedával. A výzkum nějaký bychom mohli udělat, ale nový téma bychom mohli nějaký výzkum, a co by na to. Akorát otázka, jaký? A škola. OK, hele, tak jo, dáme si nějaký back to school téma. Co by na to lidi říkali, zašla škola nedávno? Jak se vám bude zažívat škole? Povídejte. A máte jedničky, to je správný. Je to díky mým videím, cože? Já vím, já jsem vždycky byl vzdělávací typ. OK, škola, dáme tam teďka, je i jako co se vůbec tady upřímně vleze do školy. RPG, role-playing game. Buď, anebo asi simulátor bych tam dal, jako co jde, bychom tady mohli dát. Možná může to teoreticky mohlo být strategie. Je tahle hru, jsem, mám pocit, v minulosti hrál, bylo to ta hra, kdy museli mezi sebou opisovat, a my jsme tam museli si rozdávat ty letáky. Já nevím, co to všechno bylo, to je jedno. Teďka ale nejspíš bych dal RPG. Nechci další simulátor. Jako určitě simulátorů tady máme opravdu hodně. Myslím si, že bychom se měli spíš držet tady tohle. Oh my god, tak grafika stojí 35 000. Cože? OK, RPG myslím, že potřebuje hodně příběhů a úkolů, hratelnost taky. Podle mě jako ten engine tady není až tak podstatný. Já si netroufám říct, co je důležitější, engine nebo hratelnost, nebo jakoby příběhy, ale podle mě příběhy taky by celkem moc tady, jako by dávají tady smysl, sakra. Všichni chtějí příběhy, nebo aspoň já. Já se tady bojím u některých věcí vložitě říkat, že já třeba v tom rád vidím nějaký příběh, a ostatní řeknou, omlouvám se, Baxi, tam nejsou vůbec žádný příběhy, proč bys tam v životě dával nějaký příběh. Hele, dialogy tady musí být určitě hodně důležitý, to bych tady rozhodně nechal. A umělá inteligence. Se podle mě není až tak důležitá, ale design světa taky, takže to dáme takovouhle krásnou šarou.
Průmyslový zpravodaj. Vena dneska potvrdila nedávné zvětšení. OK, Master 5. To někoho jako zajímá, kámo. Není to PlayStation, není to... Chtěl jsem říct Xbox, samozřejmě jsem řekl Xbox, to by sakra poušel Xbox. PlayStation pro tebe. Ne, já si dělám srandu, prosím vás, lidi, nejde, to je za to. Design světa. Dáme na max, určitě dáme na max grafiku a zvuky, takhle bych to dal, zase, takovouhle přímko bych tady dal, co mi na to? Necháme to takhle, já si myslím, že to takhle můžeme nechat. Akorát moc nezbíráme tady body do těch technologií a design, obecně čím vyšší tyhle dvě čísla jsou, tím větší šance je, že to bude virál. Ale aspoň jsem to takhle pochopil a hra číslo 5, já jsem ji fakt nepojmenoval. Já jsem si furt říkal co hru, protože tam píše hra číslo 5, já jsem, že jsem ještě ne, se neuvědomil, že bych to nějak pojmenovával. Oh well, já jsem úplně spěchal, já jsem byl strašně natěšený do té hry. Já jsem už vůbec tady nevnímal, jestli bych měl tu hru nějakým způsobem pojmenovat. Ok, recenze jsou tady. Tam proběhla desítka, kámo, pojď, drž se toho desítko, do prdele! Dá se tady svému názvu. Ty hejníš můj název! Co máš proti hra číslo 5, kámo? Je to moje pátá hra. Já chci, aby to každý člověk tady si uvědomil, aby to každý člověk věděl. Ani nikdo mě nedal devítku. Na srdci. Kámo, osmičky, já už nejdu po osmičky, jenom pro desítky nebo devítky, jo, kámo. Tady nejsme kámoši, jo, kámo. Rozhodně ne, kámo, kámo. OK. Tak aspoň vygenerujeme teďka zprávu o té hře. Och jo, 15. v pořadí. A to je šílený, protože to je 15. na světě, uvědomujete si to. Škola RPG jsou výborné kombinace, položka měla inteligence je zřejmě pro tento typ velice her důležitá. Zhoda žánru na platformě je docela dobrá, takže PC a PC, já vím, já mám pro tyhle věci cit. Ok, máme už 200 tisíc, holy shit, to je celkem slušné. Stargames udělá hodnocení 8 se slovy dobrá navzdory svému názvu. Takže jsme aj v novinách, opět jsem televizi, po druhé v životě. A můj bože, to je tak strašně to je tak strašně adrenalinový. To je tak strašně super. Já jsem rozhodně v životě, já jsem vždycky chtěl být v televizi, vidíte moje nadšení. Jo, tady ho máte. Ale nevím, jak se ta hra bude ještě jmenovat, protože nevím vůbec, o čem budu chtít natáčet teďka, ale dal bych asi nějakou postapokalyptickou střílečku, co vy na to zase. Já vím, že tady mám strašně moc strašně málo žánru, takže bych to asi teďka takhle nechal. Uvidíme, co tam uděláme. Dáme Call of Duty, co je na to? Dáme Call of Duty, úplně první cotko, ale s tím, že to bude prostě, že to bude. Zombie střílečka, to snad nikomu nevadí, ne? Ok, hratelnost by měla být na dvojce, takže to nemusí být první příběh, možná ne. Engine sakra, příběhy tady nejsou až tak důležitý, tohle střílečka. Koho tady zajímají příběhy sakra? Aspoň takhle, já si myslím, že takhle fungují střílečky. No offense jo, ale já myslím, že jsem to hodně dobře trefil, když mám 5 a 6 tady, co si mám takhle nahoře. Takže design by tady měl být 2x plusko. Hele, já si myslím, že umělá inteligence tady je nejdůležitější, protože chceme prostě response. Když budeme střílet ty zombíky, aby prostě nebyly kus hovna. Dobrá, to je celkem slušný, solidní. Já mám pocit, že tady máme asi šance na další virál, co vydá to lidi. 8-11, a to není až tak dobrý. Zvuk bych dal na max, a design světa podle mě není až tak důležitý, grafika je důležitější. A jako obecně, sakra, ty designy se tam až tak nehrotí. Musí akorát vypadat dobře ta hra, to je všechno. Oho, pojďte na to, kolik už tady nabíráme bodu. 17-14, tak to není až tak moc. 250 mi tam vytvořila ta hra, to je šílen, to je celkem slušný částka. Nestěžuju si, rozhodně ne. 14-18 nakonec. Ráno, aspoň něco. Perfektní kombinace, 1,3. Nově, nice. Ne, perfektní doba, kombinace. Cash by perfektní. Tak jo, ale ještě vygenerujeme zprávu o hře. Nemůžeme ještě vlastně, protože ještě ta hra nešla ven, takže musíme teďka chvilku počkat. A tady je recenze. Oh, pojď desítky, prosím! Účastná! Ty vole, jsem já vyhrál, lidi! A oh, pojď další desítka, ještě jednu! Ještě jednu, pojď. Oh, prosím, dej mě 10 desítek. Prosím, kámo. Seru na vás. Meanwhile... OK, už jsem zase utratil všechny svoje peníze. Kamo, ty jsi takový šulin. Já tě tak nesnáším. Já si tohle budu pamatovat, uvědom si to, jo. Jako tohle zůstane mezi námi, jo, Stargames, nebo kdo to tam dal. Kamo, ty si někam myslíš, jako že tohle je kurva nějaká hra, vole? Tady jde mu o můj život! Ty tady absolutně devastuješ moji kariéru tímhle! 100k prodaných kusů? Wait, what? Já jsem prodal 100 000! Já jsem první pořadí! Mám bilion na účtě! Oh, nebo jsem to stěhovat! Let's go! Podívejte na to! Podívejte, co tam všechno mám! Už mám konečně vlastní... Počkat, kde je moje asistentka? Já chci kávu! Dejte mi kávu někdo! Už já nikoho nemám! Já potřebuji někoho, kdo mi bude vařit moji kávu! Ok, novinky, Backstreet Music je to výtečný, prorazil si historii, jsem furt první v pořadí, to je šílený! Oh my bože, to furt roste, vidíte co? To si děláte se mě prdel, ne? Kámo, tohle je tak šílený, že se to furt takhle drží. To je nechutný. To je tak strašně šílený, oh my god, furt ještě druhý v řadě.
říkáme furt, že ty kusy prodávám. Ok, G64 už postupně ztrácí podíl na trhu. No, to mě celkem moc zahej, rovnou najdeme tady další typky, ne, co vy na to, jako upřímně. Náš tip, musíte se to vygenerovat školení, zpráva zaměstnanců, aha, ok. Takže musíme ještě toho týpka teďka vyškolit, předtím, než můžeme něco tady udělat. Čus. Kámo, já teďka natáčím. Promiňte, pane. Vytvářím gamesy. Promiňte, mistře. Hej, potom přijdu dolů. Za... Ty máš trenky na natáčení, to já nikdy nedělám. Ty nenatáčíš trenky nikdy? Ne, já natáčím nahý. Ty natáčíš nahý? Aha, to jsem fakt vědět, ale nemusel do prdele. Jaký nám máme tady rozpočet? Myslím, že 60. Chceme nějaký komplexní algoritmy, nějakýho Aziata potřebujeme, kámo. Beru Aziaty, jo, jenom Aziata. Nejsem rasista, jo, lidi, ale prostě budu vám říkat na rovinu, jo, mám 2 miliony díky tomu, že mám Aziata, takže prostě budeme to tady takhle držet. Tohle není rasistický, prostě zkrátka to umí líp než my. Ok, Alexi Mills, to nezní jako Aziat, kámo. Tohle taky nezní jako Aziat. Ach jo, já nemám moc na výběr, že? Alexi, oh, můj bože, proč jsi nejsi Aziat? Ty nebudeš pracovat dobře, já sebe necítím nic pozitivního, kámo. Ukázky z hry, to by asi taky nemusí být špatný, že? Já nevím, jaký rozpočet bych jim měl dávat. Ok, výzkum. Hele, kámo, hele, to dvě rovnou dáme asi nějaký školení a ty budeš hodně zaměřený na technologii, že? Takže bych ti dal něco brutálního pro uvítací kurz, bys mohl jen tak dát na začátek, myslím si, že by to nebylo vůbec špatný. A co ty, kámo, vygeneruješ zatím zprávu o té hře, ty zatím se tady školíš a jo. Ok, tak je uvidíme na to. Výzkum a rychlost. A já potřebuji někoho, počkat, tady nechceme nějakého designera. Já bych vyloženě chtěl někoho, kdo má 10k měsíčně, 10k, 19k. What? Proč jsi tak drahej, sakra? Jo, ty máš ale relativně velký všechny tyhle staty. Hele, upřímně, výzkum tenhle má na 280, což je hodně. Takže já bych do něho teďka vrazil ty peníze s tím, že bych ho rovnou teďka dal vyškolit. Pojďte to, jak farbí ty bodíky. A jdeme tam rovnou ještě další, jo. Jak si představit teďka tým lidí, jo, bohužel zase není to Aziat, to nevadí, ale položka dialogy je zřejmě pro tento typ her zbytečná. What? Ale já jsem tam dialogy ani nedával, mám pocit, nebo dával? Já už to teďka nepamatuju. PC žánr je celkem sludní kombinace, já vím, kámo. Hele, tak jo, něco najdeme. Já jsem tam ani nic nezaškrtl, co chci, takže to nebude mít žádnou filtration, ale to nevadí. Hele, teďka bych ti rovnou dal asi další školení, kámo. A dáme ti herní design, nechceme. Žádné opakování. Účinek neznámý. Hele, myslím si, že tady tohle ti přidává technologii. To je takový můj vnitřní tip, že tady tohle je hodně na technologii. Ok, dalšího technologického, kámo, tady máme za 9k jenom. Really, kámo, ok. Co dáme tobě? Školení by to chtělo, herní design, ok. Dobrá, tak počkej, what? Aha, no se to zabugovalo. Wait, what? Rychlost, proč? Smlouva dílo, opět zdravím, slyšel jsem, že se vám daří společnost. Co to tu děje? Hej, co to tu robíš? Já natáčím svůj let's play. To je originální Tuber Simulator. Cože? Já nevím. To je game dev, kamo. Tady designuješ vlastní hry. O, ne. Pak to jdu. Hele, a myslím si, že bychom tady mohli mu dát trošičku víc na ten design. Proč mu ten design nepřibývá teďka? Tenhle mu přibývá akorát rychlost. Já chci technologie, mu přibývá sakra. Tobě bychom mohli dát, co, na co chceš jít ty? Jako já bych ti taky dal buď design, anebo technologii. Otázka co teď. Nekonečný kód mu dáme, uvidíme co ty účinky. Tady zjistíme aspoň jaký účinky to má. A jakmile všichni se teďka došprtají, což nevím za jak dlouho bude, já bych zatím teďka mohl najít posledního týpka, komplexní algoritmy, další bychom mohli dát, ještě rozpočet tam trošičku dáme, 20 000 je celkem málo, a já vím, že jsem tím rozpočtem nehnul, to neřešte, 1,5 milionu ještě máme, lidi, já si myslím, že tě tady kutečku můžeme utrácet, abych se až tak toho nebál. Ok, 150, ty vole, 390, kámo, tohle Aziat, to nevadí, kámo, to nevadí, to znamená, že jsem fakt tady jediný Aziat, jo, z týhle. To bude těžký. Nebojte lidi, tohle zvládneme, jo. Jenom kvůli tomu, že jste Aziati, neznamená, že tady tohle bude špatný, ale budem prostě možná mě trochu víc barikát tady, ale to nevadí. Na tohle si zvykneme, průmyslové hlášení. S tím, jak roste zájem o videohry, tak se začne poptávka po herních časopisech, tyto magazíny. Aha, jo, takhle, takže můžeme teďka dělat marketing. Nice, to bych rovnou mohl i vyzkoumat, že? Hej, marketing je relativně dobrá věc, protože když víš, že uděláš nějakou fakt jako pecku, nějakou hodně virál hru, tak v ten moment prostě si ti vyplatí to zmarketingovat trošičku. Ok, no, tak šup, rychle do práce úplně všichni. Výzkum, hele, bychom mohli zatím tady nějaký nový téma dát, co je na to, ninja, Dáme ninja RPG hru, výzkum, co bychom tady mu mohli dát, kámo, my nemáme vůbec žádný body, jak to, že máme žádný body, a já jsem všechny proflusal tomu, aby jsme je naučili něco, že? Já jsem teďka na to zapomněl. Ok, to nevadí. Takže to se týká. Jo, vlastně ne, hlavně na ten marketing jsem dal asi nejvíc, že ten stál celkem dost. Co se tak dívám. Tak vytvoříme další hru. Nová konzole Master 5, sakra, kdo by si tady tohle kupoval, podívej na to, to je taková mrtka. Jako sorry, kámo, jo, ale my asi budeme zatím zadržet PC, jedině vyhovou PC hry, já vám nebudu tady nalhávat, jo, něco, dáme si letecký simulátor, letíme s Baxem 4, teďka to navážem, jo, letíme s, letím,
pojďme s Baxem 4, prostě tady tohle bude, náklady s tím 0, ok, to jsem velice rád. Dáme to zase opět na PCčka, protože ty simulátory nejvíc sedí na PCčka, 2D grafiku, nice, jdeme do toho, mohli bychom si udělat už nový engine, že, pomalu. I když o tom tak uvažuju, tak to není až tak dobrý, protože engine 2, takže hra tomu je tady nejdůležitější, že, a příběhy a úkoly tady nejsou vůbec důležitý. Když o tom uvažuju, tak mimochodem engine budu potřebovat trošičku víc výzkumných bodů. A tím trošičku víc jako hodně moc budu potřebovat, jestli budu tady chtít něco dávat. Ok, co je tady důležité? Dialogy nic, design úrovní, umělá inteligence, ne, dialogy. Umělá ten nic, asi takhle, že? Jako, já upřímně si myslím, že ty dialogy v leteckém simulátoru až tak moc nejsme schopni. Wait, what? Kamo, proč tady vůbec nic nepřidávají? Vidíte to? The f? Kamo! Wait, zvuky? I když to celkem chápu, je to letecký simulátor. Zvuky, grafika, ne, design světa, grafik. Já nevím, jak jsem to předtím dával, aby to bylo úspěšný. Jako upřímně design světa u leteckého simulátoru, ale se nebude tak důležitý jako tady tohle. Hele, upřímně myslím, že to tohle bude relativně všechno vyrovnaný, ale kámo, tady tohle je hodně špatný, kámo, tohle bude propadák. Já nevím proč, ale mám takový špatný pocit, že tohle nejspíš bude propadák, jestli tady tohle dáme. OK, budete muset něco napravit, kámo. Hele, doufám, že tady ještě něco přištěte, nějaký bodíky. Že tady tohle je fakt bída, jo, nebudu vám kecat. Jako 9 design, jako to bych zvládl i solo líp. OK, 10, to je v pohodě. Šéfe, v kanceláři je strašný horko, opravdu se tady nezdá, budeme k nějakou nášku klimatizaci. Ty ani pomalu tady nepracuješ, že už hned chceš klimatizaci. Uvědomuji si kolik, 90 tisíc, kámo. Já to sice vidím za pár vteřin, jo, protože jsem genius, ale ty to nevyděláš ani za svůj celý život. OK, dáme tady klimatizaci, mě taky vedro celkem, nebudu kecat. Ale bude vždycky zaměřená na mě a já ji budu kontrolovat, ne vy, já k tomu dostanu ten ovladač. Já jsem tady šéf, to je ta výhoda, když je to tvoje místnost, tak je to tvoje klimatizace. Mě vždycky strašně štve, když někomu je strašná zima, ale mě je furt vedro a takhle se musíme dvě tomu vypnout. Neštve vás to někdy? Nádhera, nice. OK, to jsem nečekal, že já jsem tak dobře tady. Oh, 10, prosím, ne. Leský jsem mohl rozhodnout skvělá kombinace. Já vím, já pro tohle mám cit. Kolik tady dáme? 9, nice. Aspoň něco. Ohoho. Oh, můj bože. Populární žánr RPG. Tyva, uděláme zase něco pořádného. Zase nějakou školu, co vy na to lidi, dáme si školičku tady, back to school zase. Já bych už rovnou vygeneroval zprávu o hře. S tím, že bychom tady tomuhle dali, já nevím, co bychom mohli udělat, asi nic. Jako bych jenom zjednu zprávu a G64 takovou stáne s trhom. Rip. Tak co si já mám, co s tím mám dělat? Hej, jdeme do toho. Položka design je důležitá, to je nádhera. Takže, jo no, jdeme back to school. Jo, náš originál, jo, akorát vylepšená verze, lepší grafika, asi spíš ne, protože to bude na úplně stejným engine, protože můj engine je zastaralý, protože nemám na lepší engine, nemám ty výzkumný body hlavně, abych se teďka měl začít šetřit. A zase to dáme upřímně na PCčko, jako co se tady dívám, tak RPG tady úplně má 2+, jako nejsou to 3+, ale furt je to relativně dost. A jdeme do toho, 2D grafika, žádný textovky samozřejmě tady, my jedeme jenom tu top tier, a engine, ale tak jo, teďka soustředíme se, a příběh úkoly, to je simulátor, že? Ne, počkat, já jsem dal simulátor, kámo, tohle bude špatný, já jsem nechtěl dát simulátor, jak to zruším, já to hru můžu zahodit potom, až jak mi jej dodělám, já ji zahodím, lidi, ale to mě štve, ach jo, tohle je špatný, jako uvidím dobře, já to budu tryhardit, zkusíme to jen tak, ale vím, že tohle byla špatná kombinace, okej, okay. Umělá inteligence je důležitá, design úrovně je důležitý, dialog není. Tak jo, zkusíme teda něco s tím udělat, ale kámo, já jsem chtěl udělat prostě tady rozhodně, o, Bangkok G64, ale to mě vůbec nezajímá, kámo, tohle je špatný, ale aspoň je vybír že tady přízkumný ty výzkumný důvody, když už nic, a tady tohle necháme stejně, nebudu na tohle hrabat, ale kámo, tohle bude fakt propadák, já ti to zaručuju, jenom podle toho, kolik je tady bodů, tak tady tohle na 100% bude propadák, a letíme s Baxem, mě ani tolik nevydělalo, wow, hele, jdeme relativně teďka do minusu, měli bychom asi začít něco vybrábět nějaký, robit nějaký penízky teďka, dobrá, nikdy, jo, Poslat na dovolenou, běžte si zatím na dovolenou lidi. O oh, ne, to bude fakt propadák. Počkej, what? Kamo, já jsem bůh. Já mám pocit, že to úplně jedno, jak velkou hovadinu vydám, ale vždycky se to lidem bude líbit. Simulátor a škola, skvělá kombinace. To by opravdu někdo hrál. Vy byste hráli simulátor školy, lidi. Řekněte mi to na rovinu tady tohle. Mě by to fakt zajímalo, jako no cap up. Já to nebudu komentovat, já to fakt nechci komentovat tady tohle. Zatím tě pošlem na Google, tady tomu vygenerujeme zprávu, zatím všechny pošleme na dovolenou. Ta poslední asi určitě ještě na dovolenou chtít poslat nechce. A výzkumných bodů ještě stejně nemáme tolik na to, abychom tady něco udělali. Ok, zkusíme ještě jednou školu a RPG. Nebo zkusíme nějakou jinou, nějaký jiný žánr. Škola simulátor je dobrý, položka měla tak něco velice důležitá, bla, ok. Co bychom mohli tady zkusit jako RPG? Ale mohli bychom ninja, co je na to? Roleplaying simulator na ninjovi, to nemusí být bez špatný, že? To zní dobře, ok.
Otázka by se mě teďka povedlo, protože Ninja, je to trochu takové, prostě taková trefa jako doslepa, jo, míříme někam, čemu až tak moc dobře nerozumíme. Potřebujeme hodně dobrý příběhy úkoly, podle mě hratelnost je důležitá, engine taky, ale podle mě nejdůležitější jsou tam opravdu ty úkoly, i když já nevím, možná hratelnost sama od sebe taky není až tak špatná. Dobře, tak jo, my jsme zpátky. Já se tady týhle vůbec nesoustředím. To je nesoustředím náhodou. Daří se nám, že jo, lidi? Já jsem to zase nepojmenoval. OK, nesoustředím se, mám pravdu, já se to přiznám. Takže design úrovní, bude to důležitý. Já si myslím, že bych měl teďka tady dát nějaký marketing. Já cítím, že tady to bude dobrý. Důle dialogy jsou důležitý, design úrovní taky, ale já si myslím, že ty inteligence není až tak důležitá. OK, a mimochodem, teďka uděláme tady marketing, takhle se to dělá. Dáme to jenom do časopisu, zatím na začátek. Nahypujeme tam trochu ten zájem, prostě trošičku ten interview. Je to úplně na začátku. Takže to úplně nejlepší prostě takhle na začátek toho rozvoje, aby prostě se to hypovalo co nejvíc. A já bych měl přestat říkat prostě tolik, já si to uvědomuju. Design světa. Myslím si, že tohle je nejdůležitější u RPG her. A zvuk je taky relativně důležitý. Podle mě tyhle dvě věci taky jako bych neměl až tak podceňovat. Jako obecně ty RPG hry mám. Nebo to je takový, já nevím, já si to netroufám říct, co se lidem tam líbí nejvíc. A když si něco, co bych si měl představit? Já jsem jich hrál strašně moc, ale jako nevím, jaká část jako byla podstatná, jako co mě třeba bavil úplně brutálně nejvíc. Počkej, what, jak dokončit? To už je všechno. Kámo, uvědomě si, že tam 8 a 16. What? Tohle asi nebude moc dobrý, že? To byle. Oh, 3D grafika. Že bychom udělali první 3D grafiku, to bys bylo dobrý. Myslím, že jsme se přeskočili. Kámo, to bude hodně špatný. Bude hodně špatný. Mohlo by být lepší. Star Games, já vím, já s tebou souhlasím, znám lepší, drž hubu, vole, tebe nikoho nezajímá, tvůj názor. Výstředně, ale dobrá, Game Hero, příběh okolí jim posloužil velmi dobře. Jako neviděl na to moc, ale to lepší než nic, berte to takhle. Dobře, zatím tebe pošleme na dovču, tebe dáme vygenerovat zprávu o hře, protože tahle hra byl propadák, já si to moc dobře uvědomuju. Každopádně lidi pro tento díl, pozor. Naše analýza byla hotová, Ninja RPG jsou dobrá komentá položka, grafika je zřejmě důležitá, dobře, ne, mírně důležitá, tam bylo napsaný. Ano, čtu to správně, samozřejmě umím číst, byl jsem ve škole. OK, takže trend teďka momentálně zase zmiznul, každopádně bych to řekl. Ode mě to bude dneska úplně všechno, takže jestli budete chtít vidět víc, určitě můžete nechat palec nahoře, budu si toho moc vážit. Ale ještě jednou, na závěr, tady díky za to, že jste tady se mnou strpěli tenhle čas a budu se nás opět těšit u dalšího videa. Tady zatím čau!